Když jsem tady Čekkovu nastupoval já, tak nástupní plat 50 000 pro borce na CNC tenkrát ještě nebyl. Taky je pravda, že jsem tady nezačínal na obráběcím centru, ale na téhle obyčejné pile. Prošel jsem si tady snad všechny stroje. Přidalo se k nám spoustu šikovných kolegů. A prostředí firmy je dneska fakt ve vůni. Máme tady vlastní firemní posilovnu. Taky saunu. 5 týdnů dovolený. Na tu stěnu já bych ale nelez. Zatímco mašina jede, tak se tady nenudíme. A i když makám, tak mi nic neunikne. No prostě si myslím, že 50 nástup pro kluky, co něco umí a nevadí jim vyrábět díly do letadel, to se dá vydržet.